teď odcházíme z pokoje, bohužel už musíme jít, pojedeme do nového hotelu a půjdeme teď na procházku do Brna. Máme tady nějaký gel, nějaký šampon. Táta taky. Budeme teda spát spolu. Vyjdeme tady nějaký přístalek. Tady se dá rozsvítit. Koupelna. Záchod, dobrý, je mídlíčka 2, voda a sprchový kout. No a teda ještě tady máme televizi, takže tak. To je ten bazén. A tam už je teta. Ahoj, jdem za tebou. Nazdar. Ahoj. Uvidíme, je ledový. Jdem do toho skočit. Tak jo. 3. Čau. Budeš je to teplý, jo? No ze zhora. No, je to.
Zapadalo slunce, tak jsme ještě vymysleli, že pojedeme do Brna na muzejní noc. Naší dovolený poslední den je samozřejmě základní vědecký park. A to byl konec naší dovolený. Loučí se s váma Studio Nela, Tonda a Vašek.